Ta Tatiáno vydrží slunce a teplo i zítra. Určitě, Danielo. Teploty budou ještě zhruba o stupeň vyšší než dnes a taky oblaků bude na obloze ubývat. Dobrý večer. Východ slunce nad Králickým sněžníkem nesledoval náš pardubický štáb. Sněhu jsou i v nejvyšších polohách už jen nepatrné zbytky. I když meteorologické stanice nejsou na hřebenech všech hor, jejich podrobné údaje ukazují, že sníh se dá najít skutečně už jen nad 1100 metrů nad mořem. Relativně nejsouvislejší pole v přírodního sněhu byste našli v Krkonoších, ale desítky kilometrů běžeckých tratí už nejsou ani tam. To v Níženách jasně vládnou jarní a letní sport a mnozí využívají taky prvních docela silných slunečních paprsků. Opálit se dá velice snadno a bez krému se můžete i po 20 minutách pěkně spálit. Ozonová vrstva je totiž nad severní polokoulí zeslabená. Nejsilnější UV záření je v oblasti severní Sibiře a taky nad Skandinávii. Právě tohle pole, všimněte si, že ta jakási v uvozovkách díra zasahuje až do střední Evropy. Slunce tedy spaluje v těchto dnech celkem nesmlouvavě. V Lánech dnes taky svítilo slunce, ale obloha byla zahalená v oparu a zvlášť dopoledne byla teplota jen kousek nad nulou. To na Vysočině jsme zvyklí na nižší teploty, ale kdo měl stejnou barvu oblečení jako teploměr, mohl se zahřát na slunci i na 20 stupňů. Teplota vzduchu byla pochopitelně mnohem nižší, kolem 11, ale pocitově docela příjemná a někteří cyklisti už ani nepotřebovali bundy. Zatímco v Česku se chystá další týden prakticky bez deště, v jižním a jihovýchodním Rumunsku už pátý den prší. Obyvatelé se snaží chránit svoje domy ochrannými v regionu doly se ale pod tíhou vody protrhly dvě přehrady a voda v zaplavených domech sahala metr vysoko. Deště by měly v oblasti přestávat až v noci na pondělí. A teď vaše fotky. Zimní pozdrav z běžek, ten jsme dostali z pradědu. Dokonale zachycená kapka Rosy je naopak z tedy nedaleko Prahy. A ještě hlavní město pohled na Vltavu i s oparem, který byl dnes dopoledne. Mapování vysychajících vodních toků pokračujeme na Olši, ta bude na následujícím obrázku. A ještě jeden tu mám, západ slunce. Ten je zase z Domažlicka. Teď se ale pojďme podívat, jestli se nám západ slunce ukáže ještě také na družicový snímek. Na něm už by mělo být vidět, že oblačnosti bylo nepatrně a především v severních Čechách. Od západu se oblačnost posouvala dál na východ a jak se posunovala na východ, rozpadala se. To naznačují i družicové záběry, které ukazují, jak se oblaky rozpadají. Přicházejí sice ze západní Evropy, ale do střední Evropy se dostávají jen velice, velice okrajově. Podobné to bude i s dalším systémem, který vidíme na západní Evropou. Tlaková výše totiž i nadále bude blokovat postup všech těch frontálních systémů do střední Evropy. Dostaneme se také do jejího teplejšího jižního proudění v příštích dnech. Oblačnosti tedy v Česku bude jenom docela nepatrně, frontální prakticky žádná, jen řekněme cípy toho, co bude přecházet přes severní Evropu. Biometeorologická předpověď pro zítřek zůstává na dvojce. A rozptylové podmínky můžou být mírně nepříznivé. Dnes se v různých oblastech objevovaly koncentrace poletavého prachu kolem 100 mikrogramů na metr krychlový, ale střídalo se to a většinou se vzduch postupně vyčištil. Teď už se ale díváme, jak to bude v noci. Převládat by mělo skoro jasno nebo polojasno, ráno ale ojediněle mlhy. Severovýchodní vítr bude mírný a bude foukat spíš na Moravě a ve Slesku. V Čechách i během dne jenom slabý východní vítr. Mlhy se budou ráno rozpouštět a zítra převládne skoro jasno nebo polojasno. Maximální teploty 12 až 16 stupňů Celzia. A pondělní počasí ještě slunečnější. Skoro jasná, polojasná obloha. Teploty se dostanou na 11 až 15 stupňů. A když se podíváme, jak to bude vypadat v dalších dnech, je zřejmé, že oblačnosti by mělo být přechodně víc zhruba ve středu a ve čtvrtek, kdy se častěji vytvoří ráno nízká oblačnost nebo mlhy. Přes den se ale budou i tam rozpouštět. Všimněte si, že právě středa a čtvrtek budou dny nejchladnější. Teploty by měly klesat v ranních hodinách na 0 až minus 4, tedy na většině území pod bod mrazu. Odpolední maxima by se zasměla měla začít zvyšovat o víkendu, kdy je čekáme mezi 12 a 16. Tolik počasí, teď už události.